Takže ahoj, dneska vám chci předvést ultralehký vařič vyrobený z plechovky, nebo vlastně to není plechovka, ale je to vlastně nádobka na vlak. Jsou tady vyvrtané dírky. Je to vařič lihový. Lihové vařiče mají určitě malý problém, protože se špatně používají v chladu. Dneska je takových plus 7 stupňů, možná 5. Takže uvidíme, jak to půjde. Zapalím to křesadlem. Chytá to možná lépe než od círky nebo od zapalovače, který se tu špatně k tomu přikládá. Už to hoří. Snad to je vidět. Zpočátku to musí ten plamínek se rozhořet a teplota toho lihu uvnitř se musí zvýšit, aby se to vlastně splynovalo a potom to foukalo krásně z těch dírek po okolo. Přesání je docela dobré, přišel jsem na to pazourkem. Je to daleko lepší než křesat tady tímhle s tím jejich plíškem. Zaprvé ten plíšek se za chvilku celkem otupí, je takový zbytečný, a za druhé skrkat nožem je docela takové možná barbarské vůči tomu noži. Už se to pomalinku začíná prohřívat, tak abych jenom rychle nalil tu vodu. Je to půllitrová nádoba, hrneček. Už by to snad nemělo zhasnout, když to tam vložím. Tak a jako každý lihový vařič je pro něj dobré závětří. Položím pokličku. Závětří jsem si nastříhal z velkého závětří. Takže tak. Teď se to v podstatě vaří a nechám to schválně celou dobu, abyste viděli celou dobu toho vaření. Možná to mohlo ještě trošinku více splynovat. Se to hoří docela slabě teď. Toho pazourku stačí opravdu malinký odštěpek, protože vlastně ten pazourek je stále ostrý. On se v podstatě skoro nestupí o to škrkadlo. Je to opravdu výborná věc. Ale jinak ještě jsem přišel na jednu věc, že docela vhodné je mít tam připevněnou gumičku. Žádný provázek. Ta gumička vás pustí daleko dál. Takže to vaří. Takže další důležitou věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, je nůž opinel. Neukazuju to kvůli toho, že byste snad někdo z vás neznali nůž opinel, ale protože vlastně já jsem udělal jsem takovou malinkou změnu. Nůž opinel je klasika, je to francouzská výroba. Dělají ho ve spoustě velikostech, tohle to je myslím možná
nevím přesně, abych nelhal, je to nějaká sedmička možná, možná šestka, nebo si vůbec nějakou šestku dělají, teď si nejsem jistý. A důležité je, že tady je výroblok takzvaný. Je to tady taková pojistka, kterou se otočí. A vlastně nůž je dost dobře, řekl bych skoro dokonale zajištěný. Stane se z toho takřka pevný nůž. Na internetu, když jsem tam brouzdal různě všelijak možně, tak vlastně lidé to tenhle scénu zavrhují právě kvůli tady, protože to opravdu má malinkou takovou chybičku. Ten nůž v případě, že se dostane do vlhka, po nějaké době tady v tomhle místě se to dřevo roztáhne a v podstatě tady to jde velice těžce otvírat. Opravdu je třeba ho držet stále v suchu. Opravdu je třeba ho stále držet v suchu. A ještě je tady taková drobnost, že ten nůž, tady zrovna tohle, ten konec se mi moc nelíbí. Je takový ostrý tady, tak docela špatně se to tady drží, a zejména u těch menších nožů. No a teď se dostanu k tomu, co jsem teda z toho vymyslel nebo udělal. Možná, že nejsem první určitě. Takže tohle to je můj, možná, že to zatím nevypadá jako opinel, ale je to opinel. Vyrobil jsem kožené pouzdro, vypadá to trošičku jako finka, možná je tady takový volný závěs, na kterém to může volně viset, nůž je lehoučký. No a teď se dostanu k tomu, co se tady ukáže. Zatím ještě nic, ale tady je vidět, že je to nůž opinel. Je to zasazené, ten nůž je zasazený vlastně do dřevěné střenky. Pojištěné je to přes tu původní dírku, která tam je v čepeli, přes jeden pevný čep, mosazný. A střenku jsem pro takovou lepší vzhled jsem si vyrobil z dvou druhů dřeva. Tady vlastně ta zadní část je z jiného druhu dřeva. Takže já teď vám ještě ukážu, co se ukázat nedá, na dálku možná vysvětlit nedá, ale ten už se opravdu na úplně jinak drží, i když ta střenka je v podstatě stejně velká. Takže se podstatně lépe drží. Ručka je taková baculatější v tomto místě, krásně padne do ruky. A navíc se dobře drží tímto způsobem, těma třema prstama, tímto způsobem. Tady to, ten zadek vždycky to trošku tlačí tady, protože tady je to ostré. Hodně lidí si to přizpůsobuje, mírně to tady vlastně třeba opilují, zabrousí, trošku to zlepší ten tvar toho konce střenky. To pouzdro je ručně šité. Je to z pevné kůže, je to z nějaké staré brašny, zavěz je ze svařické staré zastěry. Všechno funguje, je to fajn, že to je takové volné. Pěkně to visí na opasku. Nikde to nevadí při pohybu. Tak, připravím čajík. Toho půl litru vody, který tady teď vařím, většinou trvá kolem 10 minut asi uvařit. Není to žádná zavratná rychlost, ale mám takový dojem, že v podstatě nikam většinou nespěchám. Když je chladněji, samozřejmě to trvá o něco déle. I ten začátek toho rozehřívání toho lihu je daleko pomalejší. I okolní teplota to ochlazuje.
Závětří je k tomu celkem opravdu dobrá věc. Tady můžu ještě ukázat, tady mám vlastně připravený na rozdělávání ohně. Je to vlastně z uhelnatělá látka, kterou se strašně dobře chytá jiskra. A dá se s tím pěkně rozfoukat oheň v nějakém troudu. Je to klasika, nic na tom není. Přímo v tom jsem to vlastně na ohni udělal ten troud. Ještě o té spotřebě toho lihu můžu něco říct. Spotřeba toho lihu je malá. Je to váhově úplně super, protože tady tahle ta malá lahvička, kterou teď ukazuju, vydrží na 3 vaření. Takže já si myslím, že teď jsem tam toho lihu dal možná zbytečně moc, ale v podstatě jsem chtěl, aby náhodou se nestal problém, že by mi to nevyšlo. Můžu to pak nechat v klidu dohořet, abyste viděli, že tam toho lihu možná bylo zbytečně moc. Ale v podstatě tahle ta lahvička vydrží na 3 vaření, takže pokud jdete na nějaký menší výlet, možná i klidně jednodenní, možná dvoudenní, večer si na tom uvařit čaj, možná nějakou čínskou polévku, je to úplně v klidu. Taky je vlastně výhoda, že na tu láhev přesně padne ten hrneček. A vlastně vymyslel jsem to na ponožku, je to zase úplně jednoduché. 2 ponožky na sobě, ten hrneček se tam krásně utěsní, nic neťuká, nic není volné. Ještě k tomu, že nůž tam si myslím docela dobře drží. Nebudu s tím třepat moc, není to úplně super. A myslím si, že ten vzhled je opravdu pěkný, že to působí takovým jednoduchým, tak jak by to mělo být. Nic složitého.